Добре, варс панел. Рад. Супер. Дай Да, спасибо. Жрадла. Дай ми жрадла. Е, жрадла. Ej, tak zkusím na zase to poli pala. No a nic mi zvar. Pala je low celko. Ale to je tere 3, ne? Odem si toho vara, on než se tady 13, vole, to to, já hodím. Doraz ho, doraz ho. Dobrý, dobrý. Zabral jsem křídla. Pacha na toho palu, vole, nepodceňuj to. Nečekal asi. Absorb, ty vole. Hej, ale to je prostě strašlivý ten spell, říkám.